muzeem Apple Muzea. Apple Muzeum se nachází na ulici Husova 21. Máte tady úplně všechny produkty, které kdy Apple vyrobil. A pokud ještě nejsou na výstavě, tak tam teprve budou, takže si musíte počkat. Teď už pojďte společně se mnou se vlastně podívat, jak to v Apple Muzeu vypadá. Úplně čeho si asi prvního všimnete, tak je tady tahle krásná hvězda Steva Paula Jobse, které si musí každý udělat fotku svých rodin na Instagramu. Takže já už vás zdravím tady vevnitř. Tady můžete slyšet, jak mluví Steve Jobs. Tady máme takhle všechny různé počítače a tablety, mobily a všechno možné, jakoby iMacy, že jo, Macy známe. A máme tady jak to šlo, časová osa a takhle. Tady jsou jenom takové cink, co potřebuje Steve Jobs, nebo co potřeboval na každou vlastně schůzku nebo kongres, co měl. Takže tady je takhle jeho oblečení, boty, voda a brýle. Se mnou pojďte podívat na... Spousta počítačů, nebudu vám je ukazovat všechny, protože bych vám prozradila úplně celé kouzlo a kouzla, ale máme tady také spoustu počítačů, které... A teď jsme asi v úplně nejvíc oblíbené části, a to je vlastně Pixar, když si Jobs koupil Pixar. Takže tady je všechny různý postavičky z Toy Story, Cars, a tady nahoře samý Pixar. A teď máte i televizi, takže pokud budete se tady nudit, což pochybuju, tak se tady můžete podívat na příběh hraček. Teď máme budovu. A tohle je asi můj nejvíce oblíbený počítač, protože je tak nádherný prostě. Jako... Já už jsem se nad ním jednou rozpívala na jedné výstavě a je fakt nádherný ten počítač. Určitě stojí za to si u něj udělat taky fotku. A tady je teďka taková část, kde vlastně promítá se film. A teďka tady máme právě tenhle ten Steven's Food, kde když skoupíte jakýkoliv smoothie nebo fresh, nebo prostě jenom tak jako nějak hodu čerk, všechny výtěžek, který tam je, tak jde na charitu, takže to je úplně super. Vůbec se nelekejte cen, protože je to prostě, jde to na kartu a to je úplně prostě hodně. Já si jdu teďka taky už něco objednat. A když si tady dáte nějaký drink nebo smoothie, tak si to můžete jít na to. A jednou z aplikací bude třeba zrovna Instagram.
ode mě úplně všechno. Mějte se nádherně a doufám, že do Apple Muzea přijdete a dáte si tady nějaký dobrý drink.